Jo, fakt jo. Tak to musíš ale pěkně nahlazat. Ale dobré. Ahoj. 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 Tak. Co tam zaspíváš? To už jsme tady měli. Měli, myslím si, že ty by si mohl zaspívat něco jiného. Něco ostrýho. Tak mám rádi svýsa. Dobře, ale hezky. Pospus, tak jeden. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hezkou srst. V zoologické zahradě, zahradě. Elo, Elo, sedni si, sedni si, honem. Elenko, sedni si. Hurá, aby si vzí odměnu. Sedni si, poslouchej, ještě půjde Albert tady. A pak budeme tancovat ještě. Tak běž, pojď Alberte. Tak. Tak, stoupni si čelem dětem, tak aby... Pšt, ale tiše děti. Tiše. Za chvíli budeš tancovat. Deni. Taky ne, tak. Řekni, za co jdeš. Mně to neříkej, říkej to jít. Tak já vím, za co jsi tady. Netrbej se a pšt, za co jsi. Počkej, tak pojď. No už. Jakou máš masku? Tygra! Ten to už si dostala.